Tohle. To je důležitý. Ale zpátečku. Jo. Dobrý nápad, skupinový foto. A teď to osol. Co mi to povedlo. Jo. Co jsem mi včas pustil tu vešku. To se mi nedaří. Hezky. To bylo krásný. Tak. A teď Jarda nekoukal, no. Sýr. A jdem do první řady. Máš zapej vysmoč. Já vím, mám to zpoušený. A rozejíbáš to nebo ne? Ne. Ten bouden se hejbe. Takže to servo tam jako snad by mělo si dotočit, ale... Já rovně šel úplně perfektně. To bylo frajerský. Konečná. Hmm. No jo. To je ale vem lepej, já mám tu letenku takovou. Normálně spojím o ten bokem tady. Tyvo, to tam jde jak tak. Hezky. Jak do maminy. Ukaž mi to přistání. Dobrý. Sice lehkej náklon, ale... No, já jsem to chtěl srovnat, ale pozdě. Ještě udělám otočku. To hejbe. Čo? Až do přístavu. Už jsme museli na druhou stranu. No. Už tam není zase takový přístup pěkný. Ale auta je vůbec ne. Hejbá se to. Ježiš, to je z... Kurva, to je špinavý. Ale to tam nedávají. Jsem... Moc to nezatáčí, ale trochu jo. Ty vole, to zatáčí jak bláze. To musí mít rychlost na zatáčení, trošku.
je tam. No. Ještě jedno kolečko uděláš? Tam ty klapky a lítá to blbě. Je zavřej. Pojď rovnej. A je to běto. To zkus odstartovat bez nich, no. Je to tak proti větry. To to mělo být to hodně. Tady je to samý pytel dobroty. Hezký, tohle bylo pěkný. To bylo pěkný. To bylo lepší. To se ti povedlo. Že to nechtěl víc. To bylo náhodou. No jo, podívej se, on... Mr. Beam je ožralej. No jo. Vidíš ho tam? Jo, tam bimbal. No. Ožralej jak... A ještě jak bomba. Ještě sedí na... Jako autičkář, že se vysucává ten, ty baterky až co v sobě a zničíš rychle. Tak když potom dáme ten repus odpojovat, tak ono to vysvětá tu baterku, třeba on nechají to 20%, víš, a nezničíš ji. Já jsem si musel to popsat, víš, na to. Protože oni jsou, já mám lidi stejný, tady ty jako expert a jako standard jsou stejný. Já jsem se přihlásil do blbý kategorie. Já jsem se to podle experta. A já jsem se přihlásil do standardu, do národní kategorie. Najel jsem závody a teď jsem měl pomalučku, oni předjížděli všichni. Když jsem, no, pak jsem přidal, hele, a oni říkali, tyhle, co to má za motor? A už se šli podívat, pak mě dostali to. A říkal jsem to udělal spánu. No, tu, jako, že jsem byl v blbý kategorii s blbou lodí. Aha, jo. Na tom táboře jsem jí tam poslal kousek a ona mi odepsala z té zkáce. Úžasný dědo. Ona neřekne normálně, ale ona musí říct něco. Tady je půl složitku výnečkem, druhý, třetí, čtvrtý, pátý. Okay, we'll just...
Já jsem vysahal a ten model byl výprodejče, že za 50 Kč jedno. A oni mě poslali, oni byli balení pod vůd. Kde to ložisko nemají koupit, co si zase musel koupit za to, od toho penzhotu, nebo co ten drahý strašil. Co? Ložisko. Vale, jsi tam u těch stromů blízko, bacha na to. A opakovat. Na tý jesenici, kde je tam měli dvě, tak týdle ložit. Já mám plnost na benzín a tam mám chlazení vejfuku, chlazení toho. Hezky, to bylo ono, to bylo do garáže. On tě natáčí, jo. Nedělej mu ty oslí uši. No, ty vole. Ale letělo to. Pavle, zkus věc proti sebe, jsi to měl přesně proti plováku. Ano, to je ono. Dobrý. Bezva. No to je úplně super. Já to se nedoplatím za takovou akci. Oni si na to jedí, že jí potopí. Ne, je tam něco červeného mezi tím. Mám červený plovák. Už je tady zase ten Pražák. Ale on to náhodou to vydechává, ale to není věta, aby tam nebyl Pražák. No a teďka excelentní pištání, Ivan Zlatáčí. To je tak, já se já ho uhnu, počkej. Nebo nemusíš ještě. Věď, bojí. Musí tam tomu bronzáky, co má. Závodní kategorii. Jsme jeli zídlo, aby se bývala rozbila hlavu. 16. Takový prasa, takový prase, tyhle, to se... Tak já to odvezu domů a pojedeme.